Nazdar, já jsem Mandy M a tohle je moje úvodní video a je to oznámení, kde bych vám rád řekl, že pro vás budu točit nové parodie na různé youtubery. Moje první parodie je na mrbotasky.cz, jinak Klika Jarda, který by rád byl, kdybyste mu dali odběr, mě taky dejte odběr. A když už jsme u toho, tak aj dejte odběr Martimu a Želvě. No a parodie se jmenuje Jedeme autobusem. A když už jsme u těch parodií, pište mi, koho mám napodobit. Youtubery, zpěváky, koho chcete. Jo a taky, kdo mě k tomuhle tomu asi poslal, bylo Hogi, kterýho jsem asi největší fanda, protože má dobrý videa, má let's playery, takže asi nemám co říct k tomu, protože je nejlepší prostě, podle mě je nejlepší. Taky mu dejte odběr, protože si to zaslouží. Dávejte mi lajky, nedávejte dislajky, jsem z toho celý plně jako, mám z toho noční můry a celou noc z toho nespím, bohužel. Jako dislajky mě strašně ničí. Koho bych tu rád přivítal je můj brácha, který se mnou bude občas točit a rád by dostal nějaký youtuberský jméno. Něco srandovního, prosím. Tak pojď k nám, představ se nám. Zdar, já jsem Filip Jureček. Zdar, já jsem Filip Jureček. A bude se mnou točit? Bude se mnou točit? Jo. Hej jo, jasně, bude se mnou točit, pojď se mnou točit. A dále bych rád poprosil nic prostýho, nic uchylného. Svůj Facebook vám dal do popisku a pište mi tam otázky a různý témata, co chcete, abych točil. Challenge bohužel točit nemůžu, protože bohužel rodiče jsou rodiče. A když jsou rodiče, tak mi to asi nedovolí. Už jsem se jednou ptal, takže bohužel aspoň nějaký lehký takový jako co bychom mohli zvládnout. Budu spolupracovat s nějakýma youtuberama, na pátek mám nachystaný, že půjdu k Jarkovi, k Mrbotasky, videohovory budem dělat, prostě pište, ptejte se, já budu rád a to by bylo asi všechno, takže mějte se fanfárově, ahoj!